přeji velkou rodinu, aby byla opatrovaná, milovaná a bylo jí v pražské zoo dobře a abyste se s láskou nestarali, přeju, a aby dlouho žila a dělala spoustu lidem radost, protože koukat na takovýhle uskupení, tak já tam vidím 10 Jiřích Lábusů, že? To je prostě jako nádherná, komická tady scenérie, chtěla by vědět, co si říkají, a zřejmě si jenom říkají, dej mi tu větev, nebo ti o jednu vrazím, že? Tak. Si říkají, proč tady všichni na nás takhle koukají. Hlavně se nakoukají, my si najíst. Tak hodně zdraví a velkou rodinu. Děkujeme, Jitko, za přání. Jiří, vaše přání. Případně vaše kmotrovské pocity. Dobrý den. Být kmotrem pro politika je vždycky složité, ale být kmotrem takového krásného zvířete, tak je to samozřejmě velká čest. URZ už krásně psala paní Šnajdrová. Tak já popřeju všem zvířatům v zoologické zahradě, aby se jim tady dařilo. Zoologická zahrada, naše pražská zoologická zahrada je mimořádně úspěšná v odchovu různých vzácných druhů. Takže přeju i zoologické zahradě mnoho štěstí. Děkujeme. A úspěšnou 88. sezónu, říkám to správně, 88. sezóna, to je úžasné. Chci vám říct na závěr, vy jste mě osobně jako milovníka zvířat, protože já jsem hrdý chovatel teriérů, takže já popřeju všem nám a vám a vyzvu vás, chovejme se lépe ke zvířatům. Nejenom k těm, kteří mají to štěstí, že žijí v takovéto krásné zoo, a jak víte, řešíme množírny, řešíme týrání zvířat, řešíme převozy hospodářských zvířat mimo Evropu. Ne každé zvíře má to štěstí, si že je tak krásně, jako tady ta rodina Guarez. Tak udělejme všichni něco pro to, aby se naše zvířata měla lépe. Protože zvíře je nejlepší přítel člověka, ale ne vždycky je člověk nejlepší přítelem zvířete. Teď cituju paní Medomlátku, to není z mé hlavy. Krásný den. Krásná myšlenka, děkujeme za ní. Jiří Pospíšil v roli Mopra Guarezi, seberu ten mikrofon, abyste měl volné ruce. Teď se nějak s Jitkou domluvte, jak to společnými silami zvládnete. Pokud možno, ať do toho vidí fotografové a kameramani. Tak pozor, jo. 3, 2, 1, odtrháváme spojené síly a jmenuje se Lopi. Zahodíte se mě Lopi. Trošku bál, jak to jméno bude složité a v jakém africké vazice bude. Tak jsem říkal, že budu schopen to vyslovit, ale Lopi, jste pozvali politika. Nemáte správnou výslovnost ještě, ale jinak dobrý. Ne, já dělám si legraci a v domorodém jazyce to doufujeme nic neznamená. Vítku, ne, ne. Tak Lopi, hodně dobrý trávy. Čau. Pozor na to. Pozor na to, Jitko, také. Připijeme Lopi. Připijeme Lopi na zdraví. Guareza, Pláštíková, další z ozdob, další přírůstek letošního roku v pražské zoo. Já to snad pošlu zpátky, nebo se tady opiju, než to všechno skončí. To může jenom pan ředitel vzácního se. Tak, zdvihněte číše. Jitka Šnajdrová, Jiří Podspíšil, Vít Lukáš a Miroslav Bobek připíjejí Lopi. Ano, jednu společnou fotografii. Jenom ještě tady odlomit větvičku. Výborně. Máme vyfoceno všichni? Výborně, dobře. Prosím vás, vy dopíjejte, ať vám můžeme vyměnit skleničky za další.